za navýšení daňové progrese, jak tento krok hodnotíte? Vláda promarnila příležitost, aby její škrty byly spravedlivěji rozloženy na společnost, čili promarnila příležitost pro spravedlivější politiku. My jsme navrhli druhou sazbu daně z příjmů ze superhrubé mzdy ve výši 30% právě proto, abychom posílili spravedlnost v našem daňovém systému. Absolutní většina vyspělých zemí, nejenom v Evropě, ale v celém západním světě, má daňovou progresi, a to mnohem vyšší, než navrhovala sociální demokracie. Země jako Spojené státy, Kanada, Velká Británie, Německo, Rakousko uplatňují pro nejvyšší příjmy sazbu mezi 45 až 55 %. Sociální demokracie navrhla 30 % ze superhrubé mzdy pro příjmy nad 1,2 milionu ročně, což by přineslo pro státní rozpočet a veřejné rozpočty několik miliard korun, které by nepochybně se daly použít na financování veřejných služeb. Nicméně my se ani potom odmítnutí vlády nevzdáváme, bude ten návrh zákona projednáván na půdě sněmovny a my se budeme pro něj snažit získat podporu. A budeme také apelovat na stranu Věci veřejné, která před volbami slibovala, že podpoří progresivní zdanění, pak na to po volbách zapomněla, tak nyní budou mít poslanci strany Věci veřejné možnost, aby hlasovali pro sociálně demokratický návrh na zvýšení daňové progrese.